Nazdar lidi, je tu nové video na tomto kanále a dnešní video je velice speciální, protože Zuzka má narozeniny! Je to neuvěřitelné, slaví už 7. narozeniny. 1.5.2013 se tohleto malinkatý štěňátko vynořilo na svět. No a protože už má takový jubilejní věk, ne že by byla nějak stará, ale je to docela velké číslo, tak jsem se řekla, že bychom jí mohli zkusit udělat dort pro psy. Ještě jsem nikdy žádný nedělala, tak uvidíme, jak to dopadne a s mojí šikovností, no, nevím. Bude to taková velmi improvizace, ale doufám, že se vám video bude líbit a třeba to zkusíte taky. Tak jo, jdeme na to! Základem našeho dortu bude konzerva. My máme tady tuto od Britu, je to z králíka a použijeme ji v podstatě jako těsto na náš dort. Takže, tady mám mističku, kde vlastně vyklopíme, už to tady voní, naší konzervu. Vezmu si tady takhle to, vidličku a vyklopíme to tam. Tak, dala jsem toho tam tak půlku, možná ještě přidám a teď to pořádně rozpracujeme, aby jsme to měli na co nejvíc jemno, aby se nám z toho mohlo vytvořit to těstíčko v podstatě. No, já si konzervu tady schovám a teďka na řadu přijde mrkev. Mrkev použijeme zároveň jako ozdobu, tak taky to dáme do toho dortu. Takže já si ji teďka nakrájím na malinký kolečka. No a zbytek téhle mrkvičky, kterou mám tady, tak nastrouháme do toho dortu, možná ještě vezmeme jeden, dva kousky, tak. Pokud by vám to nevyšlo, tak normálně si vezměte další mrkev, tam snad dokonce to vyjde, a opatrně to nastrouháme. Tak myslím si, že nastrouháno máme a teď to přidáme teda do našeho úžasného dortu, nebo alias konzerva zatím. Tak, mrkvičky si dáme teďka na stranu a nyní zamícháme mrkev do konzervy. Tak, mám to tam nějak zamíchaný a zase to utěpu. Kontroluje dobře. Tak. No, máme teda těstíčko, trošku bordýle, a nyní přijde na řadu vyklopení. Takže já si semka dám takhle těsto naše a protože to budeme zdobit a chceme, aby tam bylo dost číslo, tak tady mám tvaroh, kterým to ještě taky ozdobím a napíšeme tam 7. Tak a teďka bude risk jak zisk, jestli to jako nějak vyklopím. Takže já to asi udělám. Já to teda ještě trošičku doupravím. Posuneme to naspřed. Dáš si, že? Takhle to, je, tady máme tu mrkev. Tak, takhle to trošku upravíme. Tak já už to mám nějak tak, aby to mělo ten tvar hezky utěpený. Myslím, že to celkem vypadá dobře na mě. A teďka začneme zdobit. Takže, já tady mám piškoty. Tak ty můžeme vyskládat. Takhle. Kolem dortíku. A posledního tady nějak narvem. Tak, poslední můžeme dát pejskovi.
piškoty bychom měli. No a teďka přijde na řadu naše mrkev. Jo, vyšlo. Dávejte pozor, aby vám to nepopadalo. Takže máme tam mrkev. No a nyní se vrhneme na náš tvaroh, který si dejte do pytlíčku třeba. Jako když děláte perničky, tak si to tady takhle nastřihnete a napíšete číslo. Když už je to ten dort, tak podle mě nešetřete. Tak, máme tam krásnou tu. A já možná ještě na ty piškoty takhle dám tvaroh, aby jsme ho dali všude. Dobrý, Juzu, tady tam. Dobrý tvarůžek. No, vidíte, Zuzce tvaroh docela chutná. A ještě ho dáme tady mezi mrkev. No, a teď už tam asi dáme jenom nějaký pamasky. No a máme hotovo, máme nádherný dort, teda aspoň takhle pro mě. Já vám ještě natočím nějaký záběry. Od minule se podle mě hodně povedl, mám z něj radost. Myslím, že je dneska hopi, pojď se podívat. Hop, ukaž se nám, hop, opři. No, opři se, tak. Takže Zuzu, tohle je tvůj dortíček. Mám z něj radost, protože dort pro psa jsem dělala úplně poprvé a asi ho už budu takhle dělat. Takže doufám, že se vám video líbilo. Zuzka už je tady z toho nervózní. Mějte se krásně a pac a pusu. A všechno nejlepší, Zuzko.